Dobrý den, vážení posluchači, já vás vítám u dalšího dílu podcastu Ochotníci na vlnách a tentokrát v tomhle červnovém díle je tady host, který přijel vlakem navštívit nás tady v Lidovém domě, Plzeňák Robert Kuneš, ahoj. Ahoj, dobrý den. Já jsem hrozně rád, že jsi přijel, Roberte, a já jsem měl připravenou první otázku, ale musel jsem ji změnit. Protože když jsem si o tobě trošku jako na internetu hledal a hlavně v dialogu na stránkách, tak jsem se tam všiml, že tam je Robert Kotál Kuneš. Co to znamená Kotál? Nebo? No to je moje ještě Big Beatová přezdívka z kdysi dávna, takže to je takové, jako když to my jsme, když jsme byli mladí a neklidní, tak jsme měli všichni na těch okresech a na Big Beatech přezdívky a většinou jsme se vůbec neznali jménama. A mě, za mnou třeba přijeli z cizího městečka lidi a ptali se všude na Kotála, protože vůbec nevěděli, kde, jak se jmenuju, takže si myslím, že třeba na Plzni severu tisíce lidí ví, kdo je Kotál, ale neví, kde je Robert Kuneš. No. To je jako z kdysi opravdu stará přezdívka z kdysi dávna, no, kterou po mně zdědil i bratr a jeho syn. Teď, no, tak. To je dobrý. Tyjo, takže takový rodovej už jako no, znak. Jo, to, ale ono to bejvá, to, s těma přezdívkama to tak bejvá. Jsem zjistil, že obzvlášť na těch městečkách a vesnicích se to takhle dědí, že většinou to bývá tak, že ty mladí to velmi nelibě snáší, když získají tu přezdívku, mm-hmm. ale za pár let se tím začínají holedbat, že ty, jako oni jsou ty. Patřím do téhle linie. Jo, to je přesně dobrý. Tak. No. Robert je divadelník, docela dost lidem známý, hlavně proto, že objíždí jako všemožné přehlídky a zkrátka je fanatik stejně jako my do divadla. Vedeš si divácký deník nebo něco v tomhle smyslu? Jo, vedu. Vedu a to je věc, která mi právě asi nejmíň potěšila, nebo takhle, je to vlastně, hledal jsem v tom, když nastala tady ta situace před rokem a zavřeli se divadla, zavřelo se všechno, tak já jsem tom hledal trochu útěchu, že jsem se v tom prohraboval, něco jsem doplňoval, recenze jsem si doplňoval na představení a tak dále, ale zase na druhou stranu mi to trochu porazilo ve smyslu tom, že já jsem zjistil, že já teď nevím, asi 2019, jsem byl 337krát za kulturou během roku a viděl jsem něco přes 200 představení a já mám spoustu jiných zájmů a koníčků, ale dostal jsem se poslední leta do fáze, kdy jsem se do toho divadla zakoukal tak, že vlastně šlo všechno stranou. Byla jenom škola a divadlo. A vlastně, když 10. března zavřeli školy, vůči čemuž já se nemůžu dneska dodneš smířit vůbec a zavřít divadla, tak vlastně mě se zbortil svět de facto. Jo. Protože jak říkám, já fotbal a všechno, já mám spoustu jiných zájmů, ale můj život byl vlastně hrozně fádní v tom, že já jsem prostě každý den byl ve škole, v sobotu, v neděli jsem dělal přes den taky školu a každý večer byla kultura, protože i koncerty, kina a tak dále, ale hlavně to divadlo. A já jsem vlastně se dostal do takového módu, že jsem měl jenom škola, divadlo, nebo škola, kultura, teda bych byl úplně přesnější. A teď najednou to bylo všechno pryč. Jo. A teď, když jsem zjistil ty cifry, tak jsem říkal, no to je strašný, to je jako až trochu jako nějaká posedlost, tak, ale je fakt, že teda je víc než rok pryč a chybí mi to pořád stejně, ne, nejvíc. No. To určitě. Měl jsi někdy takový ten pocit, jako takový tý soutěživosti, takový tý sběratelský soutěživosti, třeba jako, že tenhle rok toho odkoukám ještě víc? Ne, to vůbec, ne, to vůbec. To vůbec. Nebo víš, který třeba rok je nejaktivnější? Kolik měl nejvíc? To takhle asi nedám, ale asi to byl zrovna ten rok, než to skončilo, protože ono to je dan tím, že jsem jezdil na čím dál, jako rok od roku jsem jezdil na čím dál tím víc přehlídek. A tam samozřejmě ta koncentrace je největší. A hodně jsem toho začal stíhat i přes léto, že ty letní scény, a to je najednou koncentrace veliká, ale já jsem to nikdy nepočítal předtím, protože
Já mě to jako mě bylo jako mě na tom nezáleží, že na tom počtu, jako mě prostě já spíš jako já jsem profesionální závislák, tak spíš mám strach, že to je jako trochu závislost na tom, proto určitě to já jí mám taky. No, já myslím, že všichni jako nebo že bychom našli zrovna my třeba spolu spoustu lidí, bychom dokázali vyjmenovat, kteří jsou jako hodně zapálen a jako třeba je chrání ještě trochu to, že třeba hodně čtou, nebo to jinak by tam byli taky každý den. No. Že má ještě vedlejší koníček, který jim nedovolí to rozvinout úplně. A já jsem si to ani moc nějak neuvědomoval, se přiznám, prostě byl to nějaký životní styl, který jsem si najal, mně se to hrozně líbilo. Že? A ne, nějak, že bych pro ty cifry, to jako, já jsem soutěživej teda hodně, to jako musím říct, protože já jsem vyrost jako sportovec, jo, a vlastně ta soutěživost mi trochu zachráňovala život svýho času, ale jako tady v tom jsem nikdy nehledal nějak, jako, že by opravdu ty počty, že bych si dělal čárky. To spíš teď zpětně, jo, že jsem to zpětně jako dával dokupy. Já jako si taky vedu deník, a protože taky jako chci mít tu představu o tom, co jsem viděl minimálně, jako v rámci třeba dramaturgie, když skládáme přehlídku, že jo, Kahan. Ale já si vždycky píšu jenom jako kdo, kde a co to bylo. Jo? A ty máš teda ještě i recenze, děláš si to jako takhle hodně pečlivě teda. No, tak mě baví si k tomu udělat ty poznámky. Mě to baví a možná jestli si všim, já mám třeba na přehlídkách, mám vždycky ten notes u sebe. A tam si právě píšu poznámky. A já nemám nějaký ambice, že bych to někdy někam dával, nebo nějak publikoval, nebo něco takového. To by bylo ale zajímavé, tu bych si koupil tu knížku, Roberte. Dělám si to pro sebe, a protože takhle já nemám ani ty ambice, hlavně z důvodu toho, že já se nepovažuji za nějakého velkého divadelníka. Já jsem opravdu divák, vášnivý divák, ale že bych profesionální divák. No, profesionální dneska, divák. Když jsme začali nahrávat, to se mi líbí. Profesionální divák. No, je to vlastně, když vezmu teda všechny věci, které já dělám do divadla, tak profesionální divák je asi nejvýstižnější a pro mě nejobjemnější věc vlastně přes divadlo, protože já se rád na to koukám, rád se nechávám unášet, prostě já jsem se nechám dojmout hrozně, prostě to, jaký jsem vlastně chlap, hodně jako mám takový ty chlapácký věci, ale přesto si se nechám fakt jako dojmout, furt brečím v divadle a v kině a to, takže já se nechávám unášet jako velmi rád, mám rád konfrontace třeba, protože já rád, třeba když vidím nějaký pěkný představení, tak jsem schopný si zjistit, kde všude v republice ho hrajou, jako v jiný aranži, a objedu to, abych viděl ty konfrontace těch věcí. Pak mi to baví právě u toho amatérského divadla, když člověk vidí spoustu zpracování jedné věci, že jo. Extrém vlastně byl na tom ten Amant v Bechyni tenkrát, tam na jedné přehlídce dvě stejné představení, to bylo jako, ale mě to jako, baví, jako koukat se na to, jak na to pohlíží prostě ty jiný divadelníci, a to je jako, to prostě je věc, která mě opravdu jako hodně zajímá, ta konfrontace. No a proto třeba ty přehlídky, že? Protože to i jako je vlastně konfrontace sama o sobě, že tam přijede slabý soubor, výborný soubor, a teď prostě ty konfrontace při těch seminářích, jo? To je prostě věc, která mě hrozně nesmírně zajímá na tom, jako mě to baví, že ty reakce těch lidí na to, že některý soubor nepřijme kritiku, některý se na tom poučí a pracuje na tom představení. Jo, tu ty věci prostě sledovat, to, jak se k tomu kdo chová vlastně k tomu divadlu, mě hrozně baví. Ty seš při těch seminářích i celkem jako hodně aktivní, taky se jako rád vyjádříš. Je to i o tom, že i ty sám se vlastně učíš, jako, že jako pomenováváš ty věci a potom je třeba předáváš dál, že jako co je pro tebe vlastně i ta motivace, jako vždycky ten názor vyjádřit. Že je hodně lidí, který ho má, ale neřekne ho a ty se toho nebojíš, to je jako fajn hrozně. Ale ono to tak nikdy dřív nebylo, protože já jsem, jak se necítím být jako vzdělaný v tom a necítím se prostě jako, že bych měl do toho mluvit,
Tak já jsem ze začátku si to psal, ale nevyjadřoval jsem se. A pak právě začala školička, že jo, a tak dále, tam jsme probírali a tam jsem do toho povídal hodně, tam nějak mi to přišlo přirozený, až si myslím, nebo myslím, jsem přesvědčen, že jsem ostatní kolegy v té školice tím hodně jako otravoval, že většinou. A takže tam jsem se hodně a já jsem si to uvědomoval, že jako mluvím hodně, jako, že to je asi jako přes příliš, tak jsem se s tím svěřil Františkovi Zborníkovi, který prostě je můj guru veliký a s kterým jsem vlastně prodiskutovával celoživotně o divadle úplně všechno. A vlastně to dělám do dneška, i když už tady není, protože mám ty jeho názory na etý, takže si to vlastně trochu sestavuju naší diskuzi. Jako, ale já to mám hodně jako i v jiných věcech s lidma, kteří už tady nejsou. Ale s tím Františkem je to prostě taková klasika. A ten mi tenkrát řekl, že jsem toho viděl spoustu a že jako není od věci to říct, jako, že se nemám stydět za to. A já jsem si uvědomil, že když vlastně jsem na tom rozboru jako rozborovaný soubor, tak já vlastně celoživotně nejenom v divadle mám rád kritiku. Já jsem přesvědčený od pradávna, že ta kritika nějakým způsobem mi může zaprvé je to zrcadlo, což já hrozně jako mám rád, za druhý někam posouvá, že? Jako kritizuje mi věci a já si z toho vyfiltruju, jestli je to teda oprávněný nebo ne, což je samozřejmě zase hrozně subjektivní, protože to může být úplně naopak, ale prostě nějakým způsobem se posunu, přemýšlím o tom a pokud se jedná o konkrétní představení, tak můžu říct, hele, oni mají pravdu, tady to děláme úplně blbě a i ty reakce diváků prostě jsou divný v místě, kde jsme si to představili, že budou ty reakce trochu jiný a dá se na tom nějakým způsobem pracovat. Jo. My jsme mluvili třeba spolu o tom, že mám rád ty soubory, které jsou schopné po těch kritikách a viděl jsem to opravdu u několika souborů, viděl jsem to u vás, u Sokolova, u Český Lípy, u Klapího, prostě u takových těch renomovaných souborů obzvlášť, ale i nejenom u nich, že jsem viděl, že dostali trochu sekec někde a oni se nad tím zamysleli prostě a pak jsem to viděl třeba za 2 měsíce někde jinde a to představení bylo úplně jinde, většinou teda v lepším smyslu. Že, a to mi přijde hrozně pěkný na tom. A mě osobně to, já se neurážím, že některé soubory prostě to neunáší na těch seminářích, na těch rozborech, ale já se neurážím, naopak si myslím, že to je dobrý a vlastně proto to, že tam mluvím, vlastně dělám proto, že mě nevadí, aby takhle mluvili potom na mě, jako aby třeba byli, snažím se taky najít třeba klad, když to je špatný, že, jak to tak bývá, ale snažím se říct svůj názor no, na to prostě. Takže tohle v tobě probudila právě režijní školička od Amatérské divadelní asociace. Jo, a do té doby, jaký jsi byl teda divadelník jako do té doby, nebo jak jsi k tomu přistupoval k divadlu? Možná se tím trošku jako oslým můstkem dostanu, jak jsi s tím vlastně vůbec začal, kde se vzalo divadlo v tobě? No, já jsem, to je hodně složitý, protože já vlastně žiju teď úplně nový život, protože já jsem se v bývalém životě jsem se propil a prodrogoval až na léčení a tam prostě předtím jsem žil sex, drogy, rock and roll a fotbal a nic vlastně. Sice jsem chodil taky za kulturou ale, a do divadla, do kina, jo, ale nebylo to nějak jako výrazný. Spíš jsem to bral jako doplněk života. No ale pak nastaly nějaký změny, prostě musel jsem přestat hrát fotbal ze zdravotních důvodů, neunesem to a začal jsem jako jít hodině z kopce, dokonce jsem skončil na nádraží, stal se ze mě bezdomovec a zrovna v té fázi, než jsem vlastně, to bude 20 let, co jsem nastoupil na léčení a já jsem to je štěstí v neštěstí. Já prostě jsem v té době dělal nějakou práci a měl jsem tam parťáka, který hrál divadlo v Jezírku v Plzni.
A on mi pozval na nějaký prostě sezení a mně se tam líbilo, protože já jsem neměl moc jako v té době jako do čeho píchnout a tak dále. No a teď jsem šel na to léčení, tam jsem prostě pobyl x měsíců, vrátil jsem se zpátky a teď jsem nevěděl vůbec, co budu dělat. Já jsem byl vždycky nesmírně aktivní ve všech směrech, takže já jsem nemohl jako někde sedět jenom. A hlavně jsem si vyčítal, že poslední 3 roky teda předtím jsem zabil, úplně zavraždil, vlastně jsem si ukradl ze svého vlastního života, takže jsem hledal nějaký smysl. No a napadlo mi teda, že bych mohl jako jít mezi ty divadelníky, který mi podpořili hlavně v tom, že mi moc nelákali do toho alkoholu, což bylo teda od nich hrozně sympatický, já jsem jim do dneška vděčný. A já jsem vlastně tomu Jezírku, kde jsem strávil 13 let, vděčnej hodně za to, že jsem tam vlastně k tomu divadlu přičuch, i když jsem jako vůbec netušil, že jednou jako se o to budu zajímat až takovýmhle způsobem. Dostal jsem tam nějaký roličky, hrál jsem ve všech představeních, oni dělali takový, nebo dělají do dneška Křimický zámecký slavnosti, kde venku vždycky v létě se hraje, takže tam prostě 13 sezon jsem tam s nima působil. Ale pak jsem potkal lidi, kteří hráli v Dialogu a pozvali mi, já si do dneška pamatuju, jsem potkal Barda, dneska už Barda, Iva Hybla na ulici a on mi říkal, hele, já jdu do Dialogu na přelet nad Kukačím hnízdem. A já, ježišmarja, tady ty adaptace, já ten film zbožňu, ale nemůžu se na něj moc koukat, jako třeba na Dobrý holuby a takovéhle věci, protože samozřejmě s tou mojí minulostí to na mě hrozně špatně působí a mám z toho úplně fyzický jako problémy. A navíc jsem měl hrozný strach, že to bude špatný a to představení bylo super, to bylo prostě nádhera, to bylo, úplně mi to odrovnalo. Takových zlomových představení jsem pak zažil ještě teda několik, který mi posouvali nějakým způsobem jako jinam. A mně se prostě najednou, jsem si říkal, no tak to bude možná jako trochu jiný divadlo, než jsem si představoval v tom Jezírku, protože tam jako... No pro nás neznalý, co dělalo Jezírko v té době? Tak? No Jezírko hrál třeba Lucernu, Senoci svatojánský a ono tam jako to bylo krát, tam ten prostor na Křemickém zámku v zahradě je moc pěkný. A v té době tam chodilo třeba 200-300 lidí na představení. Dělalo se to vždycky třeba 10 dní v létě a bylo to pěkný, když se povedlo počasí prostě. Ale bylo to divadlo, prostě takový to venkovský divadlo pro zábavu, jo? Že jako byli tam některý velmi nadstandardní herci, kteří třeba potom se objevili i ve filmech a tak, ale celkově to bylo prostě spíš oddechovka, jo, vloženě, jako pro diváky prostě, kteří tam přicházeli, to bylo vloženě oddechová záležitost. A mě najednou napadlo při tom přelétu právě, že asi to bude jako jinak. Takže potom prostě jsem se dostal přes Krist, jsem se dal dohromady se spolkem Schumbera nebo z její odnoží, teda tam s Kristýnou Kouzovou, která dělala, jak se to jmenovalo, Hotel mezi dvěma světy a pak jsme dělali spolu ještě nějaký Když se zasne, což byly taky oddechovky, ale už to bylo trochu jiný divadlo. Hlavně to bylo vevnitř, což já jsem do té doby nebyl vůbec jako zvyklý. A ten dialog mi přišel hrozně útulný a tak dále. No a pak se stalo to, že já mám takový ten hrozný obličej, který jako třeba prvácí, když přijdu do školy, tak si myslí, že zbiju hned první den. Takže obličej obávaný, takže jsem se díky tomu naskyt, že mi jeden člověk prostě nabít, ať natočím klip pro nějakou americkou kapelu, kde budu hrát bezdomovce, což bylo pikantní v tom, že já jsem vlastně byl, že? Takže to bylo takový. Takže tam jsem hrál bezdomovce a na základě toho, tady ty věci už se mi prostě přihodilo to, že třeba teď jsem hrál v létě v nějakém studentském filmu Vraha, jo, že prostě podle toho ksichtu si mě někde vyhledali, oslovili mě. A na základě toho klipu právě mi viděl asi Pavel Bárta nebo někdo z jako hostů. A ty tam v Dialogu tenkrát si pamatuju, že u baru se ke mně jako přichomej ten Pavel a ptal jsem, jestli bych s nima nechtěl hrát v nějaké hře, co připravujou. Já jsem
ze začátku z toho nebyl moc nadšený, protože jsem vždycky jako na ně koukal trochu skrz prsty tady na ten soubor. A já jsem jako na to kejf, že jako jo, že nová zkušenost dobrá, jo. No a zjistil jsem, že zase oni prostě pracují úplně jinak než všichni ostatní, co jsem do té doby znal. I jako co se týká nějaký disciplíny herecký a tak dále. Prostě oni mají tu kolektivní zodpovědnost fakt jako v sobě přes divadlo super, to je jako bez pochyb pro mě do té doby naprosto neprožitá věc a to se mi hrozně líbilo, jako jejich pracovitost a jejich jako nadšení pro divadlo mi jako tam vlastně jsem najednou zase schytil nějaký vítr někam jinam, no a začal jsem se o to zase zajímat o kus víc, no a pak jsem poznal nějaký ty přehlídky a začal mi to prostě čím dál tím víc, jsem se do toho začal ponořovat. Takže to jsi byl jako poprvé na nějaký přehlídce, zjistil jsi, že něco takového existuje? Jo, jako no přehlídky? My jsme jezdili i s tím Jezírkem třeba na tu Horažďovic, na naší oblastní přehlídku, ale já se přiznám, že v té době to je právě třeba rozdíl mezi tím, já jsem nikdy třeba poprvé si pamatuju, když jsme tam byli na té přelice, já jsem ani nevěděl, kde jsem. Jo, já jsem věděl, že jdeme někam na nějakou hostovačku hrát, teď prostě se tam, jo, že to je přehlídka, vůbec jsem o tom neměl žádný ánum, vůbec, jako. No a pak už na té přehlídky, už s tou Kristýnou Koutovou jsme jezdili do těch Horažďovic, jako už odehrát a už jsem tam byl třeba na celou tu přehlídku a už to se mi tam začalo jako líbit. Je to návykový, no, že jo? No, je. A právě s těma hostama jsme se pak dostali třeba na jiný přehlídky a mě to hrozně zaujalo. No a vlastně, ale ten stimul bylo vlastně hodně potom, když jsme se začali navštěvovat s Frantou Sborníkem, vlastně já jsem jezdil do Lípy, že jo, on občas jako do Plzně, a nebo jinam, ale já jsem najednou měl štěstí se ho s ním hodně potkávat a my jsme, protože jsme oba dva taky fandové do fotbalu, nebo byli, teda když to musím říct takhle, tak my jsme si hodně povídali o všem možném a najednou prostě jsem přes tu školičku a přes různý kurzy, který jsem v té době začal jako absolvovat, mi to hrozně nadchlo a já to dělám hrozně rád, že nejsem žádný herec, já nikdy nebudu úplně jako hvězda, jako herecká, mně to nejde, že já spíš se snažím, aby jsem jim to moc nekazil těm ostatním, ale ta vášeň je hrozná, no, ta vášeň je obrovská. A tyhle ty kurzy, jako ten hlavní impuls nebo to hlavní chtění, když jsi začal navštěvovat ty kurzy a vzdělával ses, je to teda samozřejmě i z toho, že učíš se učitel, to znamená, že taky nějaký tohle vzdělávání celoživotní v tobě určitě je. Ale co to jako bylo? Chtěl jsi být jako dobrý herec, dobrý režisér, nebo jenom to obecný povědomí, chtěl jsi prostě získat nějaký ten, řekněme, teoretický základ divadelní? Od každého, co jsi řekl, asi něco, jo? Protože, ale skutečně, jako to není já žádný, že teď bych si tady to z toho vybral, co jsi řekl, protože to je skutečně tak. Protože já jsem, mě lákalo na tom ta teorie, trošku jako poznat tu teorii. Já bych třeba neváhal jít na DAMU, jako jenom třeba dálkově něco, abych se dozvěděl ty teoretické věci, protože mě to v tom, čím víc vlastně vidím těch představení, to je takový to klasický vzdělávání, že? Člověk vidí, čím dál tím víc představení, čím víc si uvědomuje, jak je hloupej. Jo? A teď to chce proniknout do některých věcí, které tam vidí a které mu přijdou okouzlující a najednou prostě říkají, jak to udělali. A chceš je umět pomenovat, no, že jo, v tu chvíli. A teď si říká, hele, jak on to vymyslel, tady to není možné. Takže najednou, jako třeba já asi nebudu mít nikdy nějakou tendenci vandrovat třeba do scénografie, protože to mě nikdy, všimnu si toho při těch představení a třeba mi to i natchne, ale nikdy nepřemýšlím na tom, jak to bylo udělané nebo jak udělali tady to. Když to u té režie a hlavně teda teď poslední dobou asi dramaturgicky mi to zajímá hodně, protože já jsem taková buzna, že jo, což je právě na těch přehlídkách známo, že já si všímám těch textech, těch nesrovnalostí a těch prostě, když to asi znáš jako každý divadelník, že škrtáš a prostě najednou tě tam... Zůstane ti tam věta, která nemusí prostě dávat je to, smysl. Je to nesmysl. A já, jak jsem ta buzná na toto, tak prostě si toho opravdu jako hrozně všímám. A uvědomil jsem si, že
tady na to prostě, to mi hrozně baví, ne jako, že bych buzeroval, ale že mi to baví sledovat a ty souvislosti prostě se naučit nějakým způsobem dávat dohromady, jako dávat si na to pozor, a že na páté straně tuto a dát bacha, aby to prostě vyznělo i tam, i když se škrtnou tři stránky mezi tím, tak aby to tam zůstalo. Jak to udělat, aby to bylo? Jak to prostě s tím režisérem nějakým způsobem dát dohromady? Ono je tady celkem známá věc v amatérském divadlu, ale ono je to hlavně třeba teď nemoc českých filmů, že oni nemají ty dramaturgy a je to, potom to dopadá naprosto katastrofálně. V amatérském divadle ještě moc ne, protože tam si to pohlídává režisér, je to takový zvyk, jako, že prostě hodně režisérů dělá vlastně všechno úplně, že dělají od scény, je to taková zvláštní věc, ale dost pochopitelná zase na druhou stranu, protože je to takový ten velký šéf, pro divadlo, který ovlivňuje ten soubor, prostě má tam vlastně jenom ty herce, který mu to hrajou a vlastně všechno ostatní dělá on, což se setkáváme na těch přehlídkách vždycky s tím, že to je potom hrozně vidět. Že? A navíc to on třeba ještě hraje, což no, je vždycky, to už je úplně extrém. Ale je to vždycky znát, ne? Že prostě, nebo režisér, dramaturg najednou je podle mě vždycky na závadu, protože jestli jsem něco poznal hodně na tom divadle za ty leta, co se tomu věnuju hodně, tak je to, že tam chybí to další oko u těch představení. Že prostě je to třeba perfekt a teď tím tam nesedí třeba příchody a odchody, ale je to jenom proto, že ten člověk prostě si to nevšimne. A i sám jsem si to vyzkoušel, že jo, když jsem něco chtěl tvořit, tak jsem si vyzkoušel, že když je to jako tvoje dítě, takže si neuvědomíš prostě, že tam děláš nějakou věc a protože to zkoušíš se stejnýma hercema, dáš jim třeba svoji myšlenku anebo jste protchnutý stejnou atmosférou, tak nikdo z vás si nevšimne, že tam je nějaký nesmysl. Nebo že se snažíte vyloudit z diváků něco, třeba dojetí, ale ono to tak vůbec nefunguje. Nemusí. Vy jste z těch zkoušek na to vlastně najetý, že to dojetí tam bude, protože vy to tak nějak cítíte, ale ono to ve skutečnosti tam nebude a prostě tam by měl přijít ten člověk, který řekne, hele, ale to vůbec, jako, jo? Že opravdu. Tuto by si podle mě měli soubory nějakým způsobem, když už to musí takhle dělat, protože mluví to z personálních důvodů, že jo? Ale měli by třeba si pozvat někoho cizího právě. Nějaký úplně, třetí očko. No, že opravdu z cizího souboru někoho známého prostě, jo, že takhle by se k tomu měli asi zachovat vždycky. Jo. Já jsem tohle vlastně měl trochu u toho svého monodramatu Přiznání, který teďka dělám, kdy já jsem vyloženě tyhle složky sebe sama musel vypínat při tom představení, protože já jsem si ten text sám našel, zamiloval jsem se do něj, pak jsem ho dramaturgicky upravoval a pak jsem v tom měl ještě hrát. Jo. A vlastně se mi stávaly situace, kdy jsem jako zjistil, že musím ještě škrtat, že už jsem ten text uměl, ale věděl jsem, že ho je moc, že prostě ještě ho potřebuji zhutnit vlastně dramaturgicky. A vlastně v tu chvíli ty potřebuješ být dramaturg a škrtat, ale současně jako herec nechceš, protože se ti hrozně, já to mám vlastně členěný na ty jednotlivý účtenky, že jo, ten děj vlastně, a teď jsem jako zjistil, že ty účtenky musím škrtat, že některé jsou tam jako opravdu navíc dramaturgicky, ale herecky jsem je chtěl hrozně zahrát. Jo, a pak přesně jako sám ze sebou bojuješ, ale naštěstí jsem měl toho režiséra, který přesně ještě měl to třetí oko a ještě Martina jako technika, který, dalo by se říct, taky režíroval prostě od toho technického pultu. A společně jsme se shodli na tom, to tam nech, to vyhřát, jo. A byla to taková společná práce, ale taky bylo to vlastně hrozně zajímavý vypínat tyhle ty svoje složky sebe sama, který si odporovali kolikrát, že ten herec a režisér, nebo herec, dramaturg, režisér si prostě můžou odporovat navzájem. Bylo to zvláštní. No ještě vlastně, když už jsme u toho, tak si myslím, nebo jsem přesvědčený a není to nic novýho, to je známá věc, že to je vlastně nejhorší věci, u autorského divadla. Že si to člověk napíše, pak si to režíruje a ještě by si měl dělat dramaturga, ten už není vůbec soudnej. A to ne, že
bych to teď jako chtěl nějak pejorativně, jako že není soudnej, ale je to jeho dítě, že jo? Teď utrhávat tomu dítěti ručičky a škrtat si tam ve vlastním textu je podle mě opravdu jako sebevražedný. Takže tam by měl skutečně vždycky přijít někdo, opravdu třeba i cizí, jako třeba znám někoho z jiného souboru, kdo vím, že to dělá, tak si ho pozvu, aby se na to kouknul třeba při závěrečných zkouškách, kdy se s tím dá ještě hnout. Určitě by to takhle měli dělat soubory, protože myslím si, že to je možná nejčastější připomínka porod na přehlídkách, tady ta věc. Hmm. Že tam se vyskytuje tu ten nešvar, blbý slovo v současné době, ale jo, myslím si, že to je asi nejčastější. Tak ono těch souborů, které jsou skutečně jako personálně naplněný tím, že by si každou tu složku dělal nějaký člověk, to jsou teda velký výjimky, jako na českém amatérském rybníčku. No, přesně tam, tak, no. No, to je přesně, že třeba známe Petru, že jo, Koutovou, který to mají, jsou prostě tady ty vyspělý soubory, to mají, že jo? Nebo aspoň ví, že to mají udělat. A proto ta třeba Petra, zrovna vím, že třeba jezdí od souboru k souboru, protože je vyhledávána tím člověkem, který právě tuto umí, že jo? A je schopná to udělat. Ale já si myslím, že takových lidí by se našlo víc, ale že všechny soubory, nejenom tady ty špičkový, který známe a který opravdu pracují skvěle, že, tak ty to mají, ty to, ví, že to mají dělat a dělají to, ale měl by si to uvědomit prostě každý soubor, který, ne, ale teď nemyslím, který jedou na přehlídky. Já si myslím, že existuje spousty souborů, který odmítají přehlídky a přitom hrajou kvalitní divadlo, ale tady to jim třeba chybí. No. Ono, je to jako zajímavé, že taky jsou ty případy, a my jsme toho docela, jako, taky se nás to týkalo, že v těch takových dřevních začátcích prostě přišel nějaký názor poroty, který nás uměl hodně tvrdě posadit na zadek. Částečně jsme to třeba neuměli ještě přijmout, jako vesnický divadlo, který jsme byli zvyklí na svého vesnického diváka. A potom jsme najednou slyšeli nějaký názory, které třeba nebyly takový. No a člověka to občas může semlejt tak, že už prostě nechce, no. Že prostě to radši bude dělat pro ty svoje lidi a nechce si to poslechnout a pak se to třeba nějak bude vyvíjet. Je tady jedno divadlo v okolí právě Berounský, který nejezdí takhle na přehlídky a myslím si, že by klidně mohli. A přesně jsem si jako vždycky říkal, čím to je, že přesně tam možná je nějaká taková stará křivda, kdy si prostě řekli, nemáme to zapotřebí něco slyšet. I když teď, kdyby jeli, tak si myslím, že si poslechnou chválu, jo? Že to divadlo dělají fajn prostě. No to je, já si myslím, že byly dřívější doby, zažil jsem to mockrát, některé poroty, který dokázali skutečně otrávit ty soubory. To je jako bez debat. To já, jak mám právě některé ty poznámky a velkou paměť, já bych dokázal ještě třeba 10 let starý promluvy některých porodců na spaměť jako zopakovat, který nebyli úplně přívětiví a který opravdu ty soubory otrávili, že nedivím se potom, že třeba úplně, jak říkáš, ztratí chuť jezdit na ty. Myslím si, že v současné době je to minimálně na těch, že ty porodci se snaží být velmi vstřícní a velmi laskaví a ta kritika je víceméně, není to vždycky, ale víceméně velmi vlídnou formou prostě předávaná. A to je právě to, že když taky to znáš velmi dobře, jo, hraje ten soubor pro vlastní diváky. Ty vlastní diváci jim dávají většinou velmi kladnou odezvu. A ten soubor neví, že vlastně ve skutečnosti je to trošku jinak. Jo. Že pak, kdyby chtěli třeba jet do městečka, kde je nikdo nezná, tak tam budou překvapeni, jak jsou reakce diváků vlastně nulový nebo jiný, než by si představovali. A to, jak tam se najednou ukáže ta pravda. Jo, protože, ta funkčnost. No, a právě, že vlastně ten soubor, pokud by chtěl se někam rost nebo se zlepšovat a chtěl by třeba jet někdy někam jinam,
předvést svoje představení a nedočkat se toho překvapení, že to bude, tak právě tady ty kritiky, i třeba z těch řad diváků nebo z řad poroty, tak si myslím, že jsou směřovan tak, že kdyby se toho drželi, tak prostě nebo si z toho vybrali aspoň to, co prostě nějakým způsobem jsou schopní prostě našroubovat do toho svého souboru, tak prostě se budou nějakým způsobem posunovat. Ale ta averze je prostě buď teda, jak říkáš, že to je prostě nějaká letitá záležitost, křivda, a nebo je to tím, že skutečně chtí hrát jenom pro to svoje publikum. No a potom jako já proti tomu nic nemám, že to je jejich volba a jako proč ne. My jsme úplně nedokončili to téma jako hostů, protože potom jste tam, ty jsi začal, že samozřejmě to byl soubor, který tě překvapil svým přístupem a tak dále. Začal jsi s nima tvořit další představení. Byly to nové zkušenosti, jak jsi říkal. Jakým způsobem se jako tvořil repertoár v tom jako hostu? Mě to docela zaujalo, protože mi přišel ohromně pestrý, jako od poezie, drobných věcí, až po toho Saturnina, o kterém bych se taky rád chvilku pobavil, protože to bylo hrozně zajímavé představení. Dělali se i nějaký jako takový konverzační francouzský komedie, jsem se všiml, že dělal jako host. Takový jako velice široký divadlo, čím to bylo, nebo jakým způsobem se tam pracovalo. Dělal jsi třeba nějakou dramaturgii v rámci divadla? Jako? No, tam je to na bázi, ještě než jsem přišel, protože já znám vlastně zpětně dost dobře tu jejich anabázi divadelní a tak dále, takže oni dělávali, ještě než jsem tam přišel, teda je fakt, že já už jsem to nezažil, dělali letní soustředění, kde si vzali texty, pročítali je navzájem, zaujalo je to, přečti si to a tak dále. Pak jako třeba už tu Grenolmovu metodu, to si pamatuju, že to bylo, že Muška Chmelíková přišla prostě s nápadem, ona asi čte nejvíc těch scénářů, ale to já myslím, že tam ještě oni mají velkou výhodu, nebo jejich strašná vstřícnost vůči lidem, kteří tam přijdou, je v tom, že tam může přijít kdokoliv vlastně s nějakým nápadem a kdokoliv z celého souboru, ale i z mimo souboru. A oni, když jsou s ním schopní spolupracovat, tak oni prostě se tomu dokážou přizpůsobit a pokud jako mají chuť s tím pracovat, tak se zpracuje. On ten soubor, jako ty budeš znát vlastně jádro souboru, protože to znáš z těch přehlídek a tak dále, ale ten soubor je mnohem širší. Jako oni většinou třeba pracují na dvě party a tak dále. A opravdu jako zastřešou se nějakým souborem jako host, ale ve skutečnosti je to velmi volný sdružení. A tam prostě může přijít vlastně s tím textem kdokoliv. No ale vzhledem tomu, že prostě třeba přišel nápad, Grenolmova metoda, a já třeba jsem nevěděl vůbec jsme si to přečetli, jo, teď s tím souhlasí, nesouhlasí, kdyby přišlo jiný text, tak zase souhlasí, nesouhlasí, předtím ta pas na osamělýho muže taky. Ta už byla právě vybraná nějak jako dlouhá léta od nich, to mě nějak jako v šuplíku několik let a vlastně o tom, když sehnali toho Tuláka bezdomovce. Jo, to si hrál ty, že jo, další role teda. Tak to je právě, se to vytáhlo, ale oni to už měli odsouhlasené. Ale ta Grenolmovka se zrovna jako nějakou shodou okolností udělala, takže ta muška to někde přečetla. Pak já jsem viděl film, který byl podle toho natočený, ale který byl vlastně, ne, že by byl jiný, ale bylo to hodně odlišný, jako atmosférou a počtem lidí a tak dále. A byl tak ale dobrý, že ten vlastně, když už prostě se to domlouvalo dokupy, jakože teda se to bude dělat, že to je zajímavý téma, tak se vlastně přemýšlelo o tom, že jako hromadně spíš, jako každý přišel s nějakým nápadem, i když vzhledem tomu, že vlastně
přinesla ta muška to tady ten text, tak to bylo hodně o tom, o jejich nápadech teda. No a pak oni pracují tak, že si vyberou režiséra, nabídnou mu to, ten svůj dramaturgický nápad. Oni mají dobré zkušenosti třeba s tou Maty Kubátovou, která je profesionální herečka v DKT, ale nerežíruje, ale je, nebo nás už potom, režírovala ho několikrát, jestli třeba čtyřikrát, teď si úplně nejsem třikrát, čtyři, nevím přesně. Pak třeba s Bankou Luňákovou, která je velká divadelnice v Plzni, tak s tou taky mnohonásobnou spolupráci. Nebo z vlastních řad tam mají taky, jako, že se toho někdo ujme. Ale prostě vždycky to dojde z nějaký jejich vnitřní diskuze, obzvlášť toho jádra. Jako toho. Oni tam mají velkou výhodu, že tam mají toho Marka Maroviče, který je architekt v civilním sektoru a on je to velký divadelník, jako fanda taky prostě a scénograf výborný a ten tu svoji architektonickou nějakou průpravu do toho dokáže vetknout a je opravdu skvělej, protože já když jsem jako zkoušel toho Saturnina, tak... No a pochopil jsem to teda dobře, že Saturnin je jako tvoje akce, to je to, to si přineste do souboru? No to jsem, tak zvláštní, že já jsem, protože jak jsem vlastně tam přišel a neznal jsem jejich některý anabáze z dřívějška, tak oni údajně už o tom přemýšleli dávno, o Saturninovi, protože oni na to měli dobrou sestavu, což je paradoxně, že potom se hrál úplně v jiném obsazení, než oni to původně jako zamýšleli. Ale to bylo nezávislé na tom, že my jsme pořádali nějaký festival, nebo nějaký divadelní festival ve Třemošnej, a já jsem se tam k tomu taky hodně jako v tom angažoval a teď jsme tam prostě uklízeli a tak a polemizovali jsme o všem možném. A já jsem tam jako jednou navrch, jestli by to bylo docela zajímavý, protože já jsem viděl asi 3 různý Saturniny. V té době já jsem viděl asi 6x v Budějovicích Saturnina, který se mi hrozně líbil. Tak jsem je přesvědčil, aby jsme se na to jeli podívat. Ono se mi to teda úplně nelíbilo. Ale potom byla nějaká souhra okolností, že jsme vyjeli a to úplně nezávisle nějak na sobě, že vyjela jedna skupina a já s někým ještě, že jsme vyjeli na... dohrávali už jako do derniéry Havelka z ABC na lodi bratří Formanů, dohrávali toho Saturnina s tou muzikou. A teď najednou s tou muzikou, já jsem řekl, no tak to jako vezva, takže jsem to navrh, že to bychom mohli dělat, ale to byl začátek velkých peripetí, protože sehnat muziku s pomocí, taky mužka mi dala nějaký tip na tady ty hvězdy, který jsme nemohli přemluvit, nebo aspoň teda za začátku já přemluvit na nějakých finančních podmínkách. A kapela ano, Dixie Hot Licks. No, Dixie Hot Licks. A bylo to nakonec teda bezvadný s nima, ale ten začátek těch domluv, nemohli jsme se na dědečka, bylo to velmi obtížné, měli jsme třeba vytipovaný, já jsem mluvil asi s 5 bardama, ale jako z celého kraje, protože my jsme nemohli prostě věkově sehnat opravdu takovýho. A zase teda na nějaký mužský nápad, že mi dohodila tady toho našeho budoucího dědečka, s kterým jsme měli potom spicha. Já jsem ho nějakým způsobem teda přemluvil k tomu, aby to vzal. A no a sehnal se režisér, ten se neosvědčil. Bylo to, ty porodní bolesti byly velmi, velmi složitý. A takže potom vlastně nějak, já jsem třeba odrežíroval asi první polovinu, ale v druhé polovině já jsem ještě měl tu představu, že nebudu hrát ze začátku, protože jsme hledali Vlacha, no ale potom to teda jako zbylo na mě a ten je skoro celou druhou půlku, takže to už jsem vlastně nemohl režírovat. A takže to dělal vlastně kdo, bylo to taková ta kolektivní režie, která by vůbec neměla existovat nikdy a už bych nikdy v životě do toho k tomu nepřistoupil, k něčemu takovému. A musím říct, že to z mý zkušenosti tady z toho představení, ale přečetl jsem si o tom spoustu dalších věcí od jiných režisérů, že to je věc, která by vůbec neměla existovat.
protože tam musí mít někdo to poslední slovo a musí se o to starat a tak dále. No, ale nějakým způsobem jsme to dali dokupy a ono to ještě v další porodní bolesti byly, že se tam našli jedinci, kteří si mysleli, že se to nebude moc hrát, že to je tak slabý, že se to nebude moc hrát. No, pak jsme se nějak ještě přemluvili přes prázdniny, že to zkusíme od září dát znova dokupy. Ono se tam, pozvali jsme si na to tu Matyku Bátovou a kde koho, aby se nám na to podíval, oni nám dali nějaký rady a tak. Nakonec jsem zjistil, jsem viděl ten první záznam a vlastně teď, co existuje nějaký oficiální záznam toho představení, že se to skoro nelišilo, ale prostě. Já jsem čekal, co řekneš. ne, že ty výrazné změny, které nám poradili zvenku, nakonec se stejně odbourali, jako samozřejmě se to vylepšilo herecky a nějakým způsobem prostě natajmovalo lepší, to je jasný, to jako bez pochyb, ale co se týče nějaký struktury představení, za který jsme byli potom i docela kritizovaný, protože ta druhá půlka údajně jako bylo spíš jako hudební představení, jako kabaret, že my jsme tam spíš jako byli doplněk toho orchestru. Ale ta druhá půlka, to jako třeba v Oražovicích se to jako líbilo hodně. No a já znám mnoho nešvarů toho představení a dneska vidím, že tam mělo být spousta věcí jinak, ale musím říct, že jsem rád, že jsme to dali dokupy, protože myslím, že jsme udělali spoustě lidem radost. To rozhodně. Ne, tohle přesně mám jako v hlavě teď celou dobu, co jsi mluvil, tak přesně jsem tohle měl v hlavě, že to prostě dělalo lidem radost, to představení, tím, že prostě všichni Saturnina znají, většina z nás ho má moc prostě rád, máme ho moc rádi. Tak vy jste to jako, za mě jste to prostě trefili, přesně, jako i když já jsem vlastně jako nebyl nikdy nějaký úplně jako, že bych Saturnina, že bych se na něj každý rok podíval, to asi úplně ne, ale přesně jsem si vzpomněl na všechno to dobrý, co ten Saturnin jako má díky tomu představení, opravdu se mi to moc líbilo a my jsme se asi hold taky dostali do takového toho vrcholu pomyslného, protože jsem to představení poprvé viděl v Sokolově, který pro vás byl asi nezapomenutelný, že jo? No, to je. To já jsem pro trefil vás, jsem asi ten jako no, maximální možný, že jo? To jsem teda musím říct potom prohlásil, že to už nemůžu jako špatný herec nikdy zažít jako něco podobného, protože to Sokolovský divadlo, který já jsem vždycky strašně obdivoval, protože to ještě bylo vlastně začátek s těma hostama, byl zajímavý v tom, že jezdili právě na ty hostinské představení hodně. A já jsem poznal spoustu scén, který bych se v životě nedostal. Že? A teď jedeme do Sokolova a oni tam jezdili už leta, opravdu jsou tam jako zavedený soubor a mají tam výborný vztahy, kamarádský, přátelský, prostě bezvadný. A já si pamatuju, že jsme tam, já nevím, jestli jsem tam byl poprvně štěkat v tom toho tu psí smečku v vědlíkách čokolády, nebo nevím přesně, co jsem tam poprvně jel s nima jako hrát. A oni mi přivezli jako cvičenou medvěda takhle z boku divadla, tam je výtah dolů vlastně na scénu. No a já jsem vůbec jako neobešel, já jsem nebyl na náměstí, vůbec jsem, já prostě přijel jsem do Sokolova, mám tady dělat prostě scénu, takže jsme to vyložili, já jsem měl s výtahem dolů, tam jsem to vyložil a teď jsem vylez na to pod, když jsem říkal závěsy, otáhnu závěsy a teď jsem vylez na to a úplně, no já jsem byl úplně pav. Arena jako blázen. No já jsem opravdu, jako říkám, dneska vím od Pavla Čermáka, od místních, od Martina Volného, a to, že jaký nešvary to divadlo má, ale takže dneska jsem trochu ve obraze, ale ten první pohled ze spoda byl mi úplně vyrazil dech. Já jsem tomu nechtěl vůbec věřit. Pak teda, když jsem vylez před divadlo, viděl jsem to náměstí a to tak jsem trochu jako ochlad, ale to divadlo je prostě z hlediska toho herce je podle mě skvělý. A teď právě jak se tam, my jsme tam hráli vlastně každý rok, možná řekl bych, že jo, řekl bych, že každý rok jsme tam hráli nějakou věc. A teď přišlo na toho Saturnina a to bylo tak, že my jsme ho předtím hráli v Oražďovicích a tam bylo hodně lidí a mělo to pěknou jako odezvu
a ty Sokolovský ho tam viděli a udělali po městě, to jsme se dozvěděli později, že udělali docela velkou propagaci na to a návštěvy v Sokolově jsou pěkný. To jako musím říct, že na přehlídkách známe přehlídky, kde nechodí vůbec lidi, že jo, a tak dále. To je prostě taková škoda, vždycky je mi to úplně líto, když někam přijedu a vidím, že ty lidi nejsou schopní tam prostě buď natahat, nebo já nevím, někdy to je propagací, někdy to je nezájmem. Mluvili jsme třeba spolu o tom, jak v té Praze je to těžký, že jo, někoho dostat do toho divadla amatérského. I u Prahy tady. No, u nás. Nebo jako beru vás jako Prahu, jo, že ten Radotín třeba s tím má velký problém. A tak dále. A teď prostě oni to nějakým způsobem rozhlásili a my jsme byli připraveni na to představení a Martin Volný tam udělal ještě to, že hodinu uváděl, dělal, a my jsme byli hodinu připravený, převlečený vzadu. Ale co potom, a my jsme s těma škvírama v těch mřížkách tam sledovali ty lidi, jak si tam už sedají na schody, protože nebylo kam sednout. A teda já už jako jsem z toho... Pro neznalé diváky do Sokolovského divadla se vejde tak 450 lidí možná. No já nevím přesně, já vím, že Martin Volný mi to říkal tenkrát, kolik jako je placených jako míst, ale tam šlo hlavně o to, teda, že to bylo úplně narvan. A to bylo teda zážitek, vlastně, než to začalo, veliký. A ty lidi to přijali teda úplně, jako, já nemám rád potlesky na otevřené scéně, a teda to i jo, ale hlavně to stávání na konci, já jsem na to velmi alergický, protože když jsem začal hodně sledovat divadlo a jezdil jsem po celé republice po divadlech, tak se stalo před 10 lety třeba se stalo, že jsem viděl 2 představení, kde stávali lidi. Dneska to je na tak 2 představení ze 3 se to dělá. Prostě stalo se z toho hrozný nešvar. Takže já jsem na to alergický a tam, když vstali, tak mi to trochu jsem chtěl utéct, teda, ale na druhou stranu samozřejmě ten zážitek byl neuvěřitelný. Mně hlavně se líbí to, že nevím, jak jste to třeba cítili vy, ale bylo to suverénní. Kolik jste měli repríz v té době už? Bylo jich hodně? Byly to už 10 repríz? No, 10 asi ne, ale to bych hlal, ale tam ještě se stalo to. Víš, byli jste úplně suverénní, jako měl jsem z toho aspoň ten pocit, že ten výkon byl, já jsem říkal, já jsem vás neznal v té době vůbec jako hosty a říkal jsem si, tyhle lidi tohle dělají asi každý týden před tolika lidma, protože to bylo suverénní zkrátka. No. Tam vzniklo několik paradoxních situací. To je vidět, jak to divadlo je kouzelný a krásný v tom, že to prostě vidíš takhle ty, jako zkušený divadelník, a přitom ve skutečnosti je to všechno jinak. Protože nám tam, my jsme třeba udělali v první scéně obrovský kick, z kterého jsme se nemohli zpamatovat, ale nám celkově v tom Sokolově, a to i vlastně v těch Horažďovicích tak trochu, ale v tom Sokolově hodně nám pomohlo, že jsme měli najednou obrovský, proti tomu dialogu malinkým, jsme měli obrovský plac a my jsme se domluvili, co s tím vlastně budeme dělat a jestli zkrátíme, jestli tam dáme nějaký prostě zátarasy, aby jsme to zmenšili, ale pak jsme to nechali a domluvili jsme se, že budeme nastupovat vlastně na hodně velký distanc, ale že si teda pospíšíme. A jak jsme si řekli o tom pospíšení, tak prostě jak ten ansámbl je prostě hrozně dobrý herecky a jak se je vyhraný, tak člověk se jim samozřejmě jako já přizpůsobí snadno, že jo, když to vidí, jak to dělají oni, takže ono to tam prostě to je zřejmě, jak jsme si řekli, že na to šlápneme při těch nástupech, tak nám hrozně pomohlo v tom, že to začalo šlapat. Hrozně prostě to získalo velkou dynamiku, zrovna tam, ale v těch Horažďovicích taky to bylo jako hodně podobné. A přitom, jako kdyby mi někdo řekl, že když odehráme nejlepší Saturniny na velkých pódiích, tak bych se smál, až bych se za břicho popadal, jo? Protože to by mi nikdy nenapadlo. Ale skutečně to tak nakonec bylo. Ale ono tě nesoudí, to víš, nesou tě ty diváci, že ti tomu dávají hrozně, ta energie jde tam a zpátky a je to prostě bezvadný. Jo? Ono takovejhle dav, už jenom tím, že existuje v tom hledišti, tak vytváří takovej šum, že se skoro ani nemusí smát, ale ty máš pocit, že jo. Je to hrozně jako zvláštní v tomhle, že jo, že prostě
pro takovýhle dav stačí tři lidi, kteří se opravdu budou užívat a zasmějou a oni strhnou ten dav. On to prostě takhle funguje mezi těma lidma. A to hlediště je úžasný ekosystém. Tohle je téma Saturnin, a který byl moc úspěšný. Já mám ještě jedno téma, o kterým bych se chtěl bavit, nebo chtěl bych spíš zmínit to, co ty děláš, a to je soubor, já prostě nedokážu říct jeho jméno. Rageno. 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 A já jsem si to googlil, co to znamená, a našel jsem teda dvě věci, že byl Paul Rageno, což byl nějaký kanadský mnich a jmenuje se podle něho vesnice v Quebecu. A pak jsem ještě našel taky Paula Rageno, úplně stejný jméno, a to byl malíř, který umřel v 80. letech. Tak kde vzešel tenhle název souboru, který je teď nový od roku 2019? Je to... Ta dvě jména, o kterých jsi mluvil, tak vyskočí při googlování, to vím, protože ano. To mám z mnoha stran a sám jsem si to vyzkoušel. Ale Rageno je... To je cukrář nebo paštikář ze Sirána. To je postava, která mi vždycky byla blízká. Ono teda Siráno vůbec je pro mě blízká hra, kterou miluju, a kdybych byl dobrý herec, tak bych si to chtěl někdy zahrát. A ono je mi hrozně blízký, to jeho, já jsem jako nebo Don Quixote, to jsou prostě lidi, kteří jsou mi vlastně bytostně blízký tím pojetím nebo životním stylem nebo nahlížením na život. Takový psychopatí trochu, který prostě tady ta situace, co je teď, že bojují s větrnýma mlýnama. A já kdybych si pustil 10x, 20x, 30x za sebou závěr Sirána, když on bojuje proti přetvářce, tak jako proti imaginárním nepřátelům, tak budu 30x brečet jako želva. A pojmenovat soubor Siráno se mi úplně nechtělo, i když jako z morálních hodnot by se mi to líbilo, ale přišlo mi to nesoudné, jako pojmenovat pod tady tomu velikánovi svůj soubor. Ale protože mě byla vždycky hrozně blízká ta postava toho paštikáře, protože to byl velký milovník divadla a podporovatel divadla, a byl tak hrozně zapálený a prostě opravdu jako milovník divadla. A já jsem byl zrazovaný o tou názvu od mnoha moudrých lidí, protože... Jako napsat ho je teda dost drsný. Je to špatný napsaní a je to špatný na vyslovování, na zapamatování a prostě, ale... Zase na druhou stranu jsem si říkal, aspoň to bude neobvyklý a je to vlastně takový kvíz pro divadelníky trochu, jako, tak jsem to použil, já už, protože to používám dlouho, tak už mi to tak nepřijde a je fakt, že vždycky, když přijdu někde do kontaktu s novýma lidma, tak ty jako koukají, jak se to čte a tak dále, no, ale to prostě tak je, no. Ale ten soubor jsem si založil vlastně, protože už jsem chtěl dělat něco jiného než s těma hostama a taky tam byly trochu nesrovnalosti ke konci. Ale já už jako o tom, že založím vlastní soubor, jsem přemýšlel dlouho, protože já jsem to hlavně chtěl udělat jako vlastně soubor na organizační. Jako pro mě byl důležitá věc, aby jsem si založil něco, pod čehož hlavičkou bych pořádal festival. A nebo další věci, protože mě hrozně dlouhou dobu leželo v hlavě. Čím víc jsem objížděl festivaly a divadla amatérský, protože jsem byl už potom zvaný hodně, nebo jsem zvaný hodně třeba na premiéry do různých koutů republiky, nebo na jejich představení, jak člověk se pozdává s těmi dalšími amatérskými divadelníky, tak prostě rád naštěvuje jejich představení, že jo, aby je podpořil a taky jim tomu něco pověděl. A začal jsem zjišťovat, že vidím
spoustu krásných představení, které bych hrozně rád byl, aby viděli ty lidi v Plzni. Moji kamarádi, přátelé, nebo i lidi, pro kterých scháním třeba lísky na jiné představení, do divadel profesionálních. Tak jsem si říkal, že by bylo pěkný vozit ty soubory do Plzně, nějak to tam nějakým způsobem produkovat, prostě domluvit divadelní prostor, domluvit soubor, přivez ho tam, nějak to ekonomicky zaštítit, pozvat tam ty lidi a snad jako se setkat s nějakým ohlasem. Jo, protože jako já jsem vždycky byl přesvědčený o tom, že divadlo je pro lidi, což se moc... Někdy se to úplně nepotkává. To jsem se s Růzou teda zjistil, že někdy prostě ty divadelníci úplně na to nekoukají, ale pro mě je to naprostá priorita. Pro mě je prostě divák... Já jsem hrozně třeba trémista a jsem tak zdevastovaný po každém představení, v bříšku, že já bych třeba nebyl schopný jít ani na děkovačku. Kdyby nebylo toho, že si tak vážím těch lidí, že vůbec přišli na to představím, protože já s tím mám opravdu jako problém, až je to zvláštní, jako ta kantořina, že k tomu člověka vede být před lidma, ale to divadlo je pro mě v tomto směru trochu jiná kategorie. No. I když je fakt, že já mám třeba trému i v září před dětma. To je jako před pravda. Novejma no, dětma. A je vůbec jako jít po těch prázdninách prostě před to publikum je pro mě trochu zvláštní. No a takže jsem to začal dělat, tady ty věci. Začal jsem si tam pozvávat ty dobrý představení, nebo aspoň podle mě, to je samozřejmě můj subjektivní názor a subjektivní výběr, i když většina těch věcí, které jsem tam pozval, měla za sebou i úspěchy jako na postupovkách, takže to nebylo jenom jako čistě, že bych si něco vymyslel nebo někde něco viděl. I když byly taky představení, které jsem viděl a hrozně se mi líbily a žádnou velkou díru do světa neudělali, ale víme oba, že to není úplně někdy měřítko. Jo? Ale no a pak najednou se to tak nakoncentrovalo a ještě vlastně mě trochu jako chybělo, že já jsem právě s těma hostama dělal předtím ten divadelní festival v té Třemošnej a mě to začalo jako hodně lákat, protože já jsem v tom bývalém životě divokým pořádal big beaty a jako dělal jsem třeba ve Třemošnej akci, kde přišlo třeba 1500 lidí. Jo, že jsem prostě furt jako tady ta organizace věcí mi prostě pořád lákala. Takže jsem si říkal, že by nebylo špatný zabít dvě muchy jednou radou, protože třeba těch 7 souborů, co jsem měl na prvním festivalu, který jsem pořádal, bych dělal půl roku. Uh-huh, uh-huh. A takhle bych půl roku mohl dělat jednotlivý představení a mohl bych prostě skoncentrovat 7 představení na festival. No a ještě se k tomu přihodilo to, že vlastně odešel František Zborník, že odešel nám dědeček ze Saturnina, ne, že by to bylo úplně ve stejný čas, ale nebylo to tak daleko od sebe. Já jsem si říkal, že na jejich památku by bylo fajn uspořádat, dejme tomu, 0. ročník. Já jsem si tak jsem říkal, uvidím, jak to bude vypadat. Moc se mi to líbilo, jak to šlapalo, ten festival. Já myslím, že lidi, kteří toho navštívili, taky docela byly odezvy od nich dobrý, od souborů taky. Takže jsem si říkal, zkusíme to znova, no, přišla korona, bylo nic. Takže doufám, že v listopadu bude. No. V listopadu bude, i když musím říct, že to je finančně pro mě opravdu jako záhul. No, vlastně ještě jedna otázka, na kterou jsem měl na tebe připravenou. Není to úplně o penězích, ale o tom zájmu, který je vlastně v Plzni, protože vy v Dialogu a Rageno taky vlastně funguje pod Dialogem, kde je 10, 15 12, souborů. Myslím, 12. že 12. No, tak jak to vlastně funguje s diváctvem v Plzni? Jsou to kamarádi nebo i třeba jako hosti nebo další soubory? Dokázali si vytvořit i základnu opravdu jako lidi, kteří na ně chodí a nejsou to příbuzní, kamarádi a tak podobně. Funguje to takhle v Plzni? Nebo... Funguje to. Třeba zrovna jako hostí mají určitě už jako základnu diváků, který neznají osobně. To je báječný. No, ono to by to ani nešlo, protože
hra, která se hraje třeba v obsazení 6-8 lidí, tak jako i když pozveš všechny svoje kamarády, tak to vyčerpáš. A oni většinou mají ten dar odehrát 2-3 sezóny, 2,5 sezóny, jednu hru, každý měsíc většinou se hraje v dialogu. A ty úspěšnější hry byly vždycky vyprodané. Takže tam už ale jako slyší lidi na, to, na ten název. Je tam, ono, ta úroveň souborů v dialogu je velmi rozmanitá, teda musím říct, ale ty lepší soubory mají svoje publikum, protože ono tam hraje, já bych řekl, že nikdy jsem na tím úplně jako nedumal vědecky, ale řekl bych, že každý hraje trochu něco jiného. Takže oni si ty prostě svoje diváky příbuzný, známí jsou samozřejmě jako vítáni, ale myslím si, že má každý svoje publikum, ale jsou tam samozřejmě soubory, na který chodí velmi tristní návštěvy. Ale mě tam zlobí, už jsem ti to říkal, ale musím to zopakovat, mě tam opravdu zlobí, že oni prostě ty soubory nejsou schopní ani chodit sami na ty druhý soubory toho dialogu, což si myslím, že je hrozná škoda. Já jsem už z popudu toho, co dělám, že jo, jak jezdím po těch divadlech, přesvědčený, že prostě člověk se tím nahlížením do kuchyně jiných věcí prostě někam posouvá. Jako jsem o tom přesvědčený bytostně, jinak bych to asi, i když asi bych to dělal, ale jako trochu mi to ospravedlňuje tu mojí posedlost s tím ježděním po těch divadlech. A mrzí mi potom, že prostě ty třeba já, když jsem jsem pořádal ten festival a bylo pro mě hodně smutný, že z dialogu tam nepřišel nikdo. Kromě pár hostů právě teda, jako ty jako navštívili některé představení, ale jinak jako z dialogu, jako z takového tam nepřišel, určitě jsem přesvědčený, že nikdo. Což je, jako to není, jako, že bych si stěžoval, mě spíš jako, to je líto kvůli ním, protože na tom prvním festíku byli zástupci opravdu toho, to, co bylo vlastně v té době jako v kurzu v Hronov, Volině a tak dále. Takže ty představení opravdu byly jako dokazatelně na úrovni. A vidět právě něco takového, jak se dělá jinde, je podle mě hrozně důležitý pro ty soubory nebo pro ty divadelníky, kteří se chtějí někam posouvat a nehrát furt nějaký mečení a, jo, nebo já nevím, prostě nějakou nesmysl. Ale takhle to nefunguje. No. My tam máme teda ještě vlastně amatérskou scénu alternativní na Jižáku, který dělají trošku nějaký jiné věci. A ta podpora mezi nimi navzájem si myslím, že je mnohem lepší. Teda. Ale zase navzájem to nejde. Jako, že by přišel někdo z Jižáku. Já chodím všude, ale a třeba některý právě ten Marek s tou mužkou třeba jdou kam jako taky na spoustu další představení, ale to je výjimka velká, to prostě se tam neděje. A to si myslím, že je hrozná škoda. Já teda se přiznám, že mi mrzí, že neznám dobře radar. Protože já si myslím, že tam jako radar celkově funguje na hodně podobné bázi jako ten dialog. A nevím, jaký jsou tam, jako, jenže oni podle mě mají velký vnitřní vazby, jak se tam nějak prolínají v těch souborech. Určitě, jo. Určitě. Ale to v dialogu taky funguje takhle, protože tam, když nemá soubor dost dobrý třeba nebo vhodný herce pro nějakou hru, tak sahá do vedlejších souborů. Takže tam se to tady tím způsobem taky prolíná, ale přesto jako k té vzájemné podpoře tam moc nedochází. V tom radaru to asi souvisí s tím, že oni spolu vyrůstají a pak vlastně v rámci nějakých těch postupových zkoušek se dostávají do těch různých souborů a podobně, takže tam možná jako přesně už z dětství může vznikat vazba, že jo, která se potom přenáší do těch dospělých souborů, který spolu pak kooperujou. No, jako Já říkám, neznám to divadlo, což mi mrzí, tam ještě mám nějakou rezervu, kterou bych časem rád jako dojel. Ale třeba z těch přehlídek mi přijde, že oni hodně drží pohromadě ty jejich soubory. Určitě. Jsou pospolití. Oni mají nějaký ty společný tábory vlastně letní, kam jako ty děti jezdí a tak. A vlastně ty herci z těch dospělých souborů jim dělají lektory a vedoucí. A tohle je věc, která, to známe asi všichni, ty dětský tábory umějí ty lidi ohromně, nebo ty děti ohromně zblížit. Je to intenzivní 2-3 týdny, že společně. Vlastně musí si poradit, že jo, ze vším a to si myslím, že je jako hodně tmelý, no.
Já jsem to chtěl ukončit, ale mám ještě jednu otázku. Zajímalo by mě, když jsi začal o tom Radaru, jaký názor máš na studentský soubor Old Stars? Máš s nima nějaké zkušenosti? Jako divácký? Jo, počkej, já jsem teď přemýšlel, kdo to je. Taky jako pražský, jo, studentský? Já vím, oni hráli ve Volyni, začínali v Volyni předloni nebo předpředloni, začínali a hráli něco známýho. Jo, hráli to, co hráli profíci v DKT, a to se jmenuje rusky znějící autor Iluze. Ano, viděl jsem Iluze. A hráli to právě to hráli na malé scéně, hrála to zrovna ta Maty Kubátová, která hostům právě režíruje občas, nebo často. Měli to zvláštní, řekl bych, že to nebylo úplně povedené představení, a pak jsem se dozvěděl, že ani jako herci nebyli úplně souzdění z reží, ale a bylo, ono to bylo trochu jako, myslím, posunutý někam. Já jsem zrovna shodou okolností, jak jsem mluvil o těch konfrontacích, tak ty Iluze jsem viděl hodněkrát. No, tak to je potom znát, no. A ty hráli Iluze tady ty, a ty je hráli skvěle. Ty hráli skvěle. Já jsem byl trochu, měl jsem strach, když jsem se dozvěděl, co hrajou, tak jsem si, ale viděl jsem je, tak jsem říkal, ty nemůžou toto odehrát prostě. Jo, ale to je přesně, jak jsme se taky bavili spolu už jednou o tom věku na tom pódiu, že prostě, když se to umí, tak je to jedno. A oni to hráli s úžasnou energií. To si do dneška pamatuju, že mi hrozně mrzelo, že to bylo, já jsem skoro, možná se pletu, jako hlavu bych na to nedal, ale myslím si, že hráli v pátek ve Volyni, že to začínalo tím Volyně teda, a že tam bylo hrozně málo lidí a mě to bylo hrozně líto, protože oni byli, my jsme to totiž zažili taky, takhle nějak, jako s nějakým představením, že jsme takhle blbě v ten pátek. A oni byli dobrý, oni byli opravdu dobrý. Ale nevím, odkud jsou, nebo já jsem potom, vlastně mi někdo říkal, že hrají na nějakým opravdu specifickým festivalu takových bizarnostní, který se děje někde tady, no, jestli na Varsku nebo někde, a že tam byly kapely a prostě divadla tuto, a že to bylo jako velký bizár a oni tam hráli z nevím z jakýho popudu, ale nic kdy víc jsem už o nich jako nevím. No tak to doporučuju jako se podívat. Oni mají teda jako svoje vlastní bytový divadlo v Košický v Praze, kde hrajou. A, ale mají jako svůj festival v Roudnici nad Labem, vždycky v červenci, vlastně v klášteře v Roudnici nad Labem, tak přímo v tom areálu pořádají festival, kde hrajou jenom jejich představení, 3 nebo 4 dny v kuse, tohle toho jako studentského souboru. A to doporučuju, tak to jsem si právě říkal, jestli máš jako zkušenosti, ne, s nima, to, takže to jenom příliš to, ne, no, tak, příliš to, ne, no. Tak to doporučuju. Tak to děkuju, protože to já rád slyším takhle, obzvlášť. To je ještě věc, jestli můžu teda, protože to je věc, teda, která je obecně platná a obecně vlastně nějak obávaná, si myslím, že mladí lidi nebudou chtít hrát divadlo, že to umře to divadlo na tom, co se dneska děje s mladýma lidma, jak jsou prostě, já je znám líp než do jiný, že jo, takže, protože já jsem ještě, jak jsem studoval, tak jsem bydlel vlastně ve 40 letech na koleji a byl jsem o generaci mladšíma lidma 24 hodin denně, takže já tu generaci mám docela zmáklou a neodsuzují spíš samozřejmě vinty odlišnosti od nás a tak. Ale to, že se třeba přestane číst, že se přestane hrát divadlo, že se přestanou dělat věci, které já si spíš dělám třeba ještě teď navíc srandu, že nebudu umět texty, protože se neučí nic na spaměť ve škole, takže ta paměť se nebude trénovat a že bude samý čtení, to scénický, že nebudu si z toho zapamatovat texty. Ale to jsou spíš takový legrácky, ale to, že skutečně jako se obava o to budoucnost divadla, obzvlášť amatérského, ale zjistil jsem, že těch souborů mladých je docela dost, dokonce i jako se vyskytnou v dialogu občas, nějaký takový záchvěvy, a jako fandím, no, velmi, velmi fandím. Takže za to ten tip jsem fakt rád, ale jako musím říct, že to, jak si mi to vnuknul, tak si pamatuju dobře, že jsem z nich byl jako nadšený, no, hodně. Oni dokonce mám takový dojem, že postoupili na Hronov, jestli si jo, pamatuju. Jo, já myslím, že jo.
No. No, takže to je vlastně jako hezký konec tohohle rozhovoru, takový, řekl bych, optimistický poselství, že zkrátka divadlo neumře, protože tu pořád bude, určitě se vždycky najde nějaká silná generace mladých, který prostě budou rádi to divadlo dělat a daj mu zase nějakou svoji novou energii, která mu přinese něco nového. Já ti, Roberte, moc děkuju za tenhle rozhovor. Bylo to strašně příjemný. Dozvěděl jsem se, i když jsme spolu před tímhle rozhovorem 2 hodiny mluvili u kafe, tak jsem se dozvěděl další hrozně zajímavé věci a myslím si, že i posluchači taky. Já ti moc děkuju, že jsi byl hostem tady toho našeho podcastu. Já děkuju za pozvání a byl jsem moc rád s tebou a vůbec tady v divadle. Jsem byl nadšený z toho, že jsem to tady poznal. Děkuju. Já taky a s váma se budu těšit u dalšího dílu podcastu Ochotníci na vlnách. Mějte se pěkně. Naschledanou.